bruslení. Ty jo, někde tady by to asi mělo být. Bejlec. Jako máš pravdu, někde tady by to asi mělo být, no. I když jdu nějakým výtahem ven. No, teďka teda jedeme nějakým výtahem? Jo, no, nějak tak. Jo, aha. Hele, tamhle už to vidím. Tamhle už budeme bruslit. No jasný, že to tam je. No tak jdeme, dělej. Právě teďka jste při stoli. Jupi. Konečně klid. Wow. Vždyť tady je to úplně krásný, chápeš to? Hele, jako teďka si asi nedělám úplně z tebe srandu, ale máš pravdu, teď tady je to hodně hezký. Mezi tím jak bruslej. Táta!